Dobrý večer, milí přátelé české historie. Vidíte, já říkám české a přitom málo které místo má pro dějiny Evropy tak zásadní význam jako právě Slavkov. Vidíme žírné lány, kde duněla děla, zněl válečný pokřik i sténání umírajících. Je jedno zimní ráno léta páně 18.5. Na východě se vyhoupne rudý kotouč sluneční, Le Soleil d'Austerlitz. Dole je ještě mlha a než se rozplyne, střetne se na 165 tisíc vojáků a na bojišti zůstane 25 tisíc mrtvých a raněných. Jsme na rodovém sídle Kouniců na barokním zámku ve Slavkově. Tenkrát tu byla zima a válka, dnes je tu teplý podzim, klid a mír. A co ještě, Kláro? Přeci další díl Anežky. Samozřejmě, neboť v míru je nám soutěží zapotřebí. Marku, vy máte dnes takový sytý hlas. Jo? No možná, že to dělá ta vznosná klenba zdejší Saliterény. No, to bude jistě váš přirozený fond. Jo? Už moje maminka mi vyprávěla, že moc hezky zpíváte. Jo, vaše maminka. No tak, to je pěkné. Pojďme si raději představit soutěžící. Jmenuji se Stanislav Roskovec a jsem ze Srdce českého ráje z Turnova. Dělám analytickou chemii z koníčku, dendrologie. Pane Stanislave, co je dendrologie? Dendrologie, nauka o stromech. Nauka o stromech. Děkuji, můžeme dál. Jmenuji se František Marek, přijel jsem z jihočeského městečka Protivín. Je mi 27 let, pracuji jako technolog v podniku Motor Vodňany a k mým dalším koníčkům vedle historie patří sport. Jmenuji se Ivan Bílek, je mi 26 let, přijel jsem k vám ze Žandova u České Lípy. Pracuji v reklamní agentuře Studio Rema 93 v České Lípě. Kromě koníčku, historie tam patří samozřejmě, je to ještě sport, no ještě vlastním jednu ženu a jednoho psa. Mm-hmm. Jmenuji se Dominik Vělch, přijel jsem z Karvina, letos jsem maturoval na karvinském gymnáziu a chystám se studovat francouzštinu v Praze. Jmenuji se Jitka Charvátová, je mi 17 let, dokončila jsem třetí roční gymnázia v Berouně a ráda studuji cizí jazyky, angličtinu, němčinu a latinu, pak hraju na klavír, věnuji se společenskému tanci, sportuji a cvičím psa. Jitka opět zachraňuje ženskou účast v tomto díle Anežky, takže se hned zeptám, Jitko, co se vám vybaví, když se řekne Slavkov? Asi Napoleon. Napoleon. To je ovšem čas válečný, my jsme teď v čase míru a klidu, který... Marku, někdo sem běží. Kampagošeji. Díky, příteli. Musím říct, že někdy středověká přímočarost dokáže zvítězit i nad rafinovaností novověku. Že, mistře Pregéři? Já myslím, že česká facka je česká facka. Ale násilí. Ne, Kláro, to je checkmate. I facky? No jistě, když to nevyvezete vy, tak to vyveze někdo jiný a možná v horším vydání, že? Ale co se to tady vlastně děje? Facky! Sakra, vidíš pár Francouzů a třeseš se, chceš převálečný soud, zpátky! Dobrého dne přeji, pane poručíku. Poručík Eliášek, pane slečno, panstvo. Pane poručíku, můžete nám vysvětlit, co se to tu vlastně děje? Ale jen drobná šarvátka, narazili jsme na oddíl Francouzů. Aha, znamená to tedy, že jsme se ocitli uprostřed Slavkovské bitvy? Ale kdež, pane Ebene, to bylo před 4 lety. To máte pravdu. Taky mě bylo divné, že je příliš teplo. Tehdy byla asi větší zima, ne? No na to vemte jet, pane.
A pardon, slečno, odpuste vojákovi poněkud hrubší slovník. Mohl bych být představen? Ale jistě, slečná Klára Kovaříková, poručík Eliášek. A musím vás ujistit, že v našich dobách se mluví mnohem nevázaně. Snad kouzlo uniformy nebo Kláro, já nevím. Pane poručíku, nečetl já jsem o vás v nějaké knižce o té bitvě? A moje maličkost určitě nebyla hodna zmínky, pane. Ale ne, vy se pletete, já si vzpomínám. Tam se píše, že to, co vykonal kníže Bolkonský a byl za to oslaven ve Vojně a míru, to, že vy jste vykonal taky. Vy jste prý vyrazil do sebevražedného šturmu s korohují v ruce v čele praporu. Ano, takže by byl sebevražedný, slečno, to vám nepovím. Vždyť v bitvě to máte skoro jedno, jestli stojíte nebo běžíte vpřed. No to já bych si dovolil oponovat, pane poručíku. Já myslím, že v takové situaci člověk vůbec nemůže vědět, jestli by běžel. A když by běžel, tak kam by běžel. A je taky otázka, jestli by tam vůbec včas doběhl. Já si myslím, že to chce kus odvahy, protože to bychom jinak byli hrdinové všichni. Ale jste příliš laskav, pane. Pravda. Dosáhl jsem tehdy povýšení. A dosáhnete. Ještě dosáhnete, pane poručíku. Já jsem si jistý. Ostatně, to by mě zajímalo, jak na tom byli Češi, myslím, v té bitvě. Jo, tak to vám musím říct si, pane Ebene, že velmi dobře. Jo? No co myslíte, že by bez nás ti Rakušáci dělali? A ti jich Uhři zrovna tak. No, i když se těší větší náklonosti nahoře. Jak ono to vlastně tehdy u Slavkova bylo? A vlastně, než nám to řeknete, já ještě položím jednu otázku našim soutěžícím, ale přátelé, to je tak triviální otázka, že mě až skoro trapné vám ji pokládat, ale je to tak. Prostě zeptám se vás, jak se jinak říká bitvě u Slavkova? No to je, uznejte, že je to opravdu velice jednoduché a vidím, že vám to žádné potíže nedělá. Pokud máte dopsáno, ukažte nám své tabulky a vidím, že je to všude zcela správně. Byla to samozřejmě bitva tří císařů. Já se vás kontrolně zeptám třeba jenom někoho, třeba Jitky, o které tři císaře se jednalo? Byl to císař František I, pak Napoleon a car Alexandr I. Já. No vidím, že v těch jménech je to v pořádku, tak snad... Já. Tak to bylo. Kdyby panstvo dovolilo, rád bych nastínil průběh bitvy. Ano. Moc ráda bych se podívala. Ordonanz! Sonnenschirm für Könige Fräulein, Johann plukovní Buvena, Schachy, sofort! Tak! Pane poručíku, máte úžasnou kázeň, musím říct. Já, to víte, přísnost a pořádek musí být. Ano. Tak, sofort! Tak podívejte, my jsme bílí, oni jsou modří. Ano. Tady jsme my, to je pratské návrší. Naši důstojníci si mysleli, že Napoleon ustupuje, že je v úzkých, ale on zatím to jen velmi šikovně předstíral. Tak, vykřikl prý, sami se mi vydávají. Padli jsme mu do lečky. A víte, pane, co bylo nejhorší? No to netuším, pane. No přece špatné spojení, komunikace. Aha, no tak to nám v celku vydrželo. Představte si, že porada před bitvou probíhala v 1 hodinu po půlnoci ve francouzštině. Dispozici pro bitvu vypracoval generálmajor Franz von Weyrother v němčině. A než to major Toll přeložil do ruštiny, bitva už začala. A Barkarti on vzkázal, že nepřijde. Naši důstojníci vůbec nevěděli, že bitva začala. To mi řekněte, pane poručíku, jak to bylo vůbec možné. Kdyby tu nebyly dámy, pane, odpověděl bych hned. Neklaďte si zábrany, prosím. Tak tedy Schweineraj, pane! Rusové dělají hrdiny jen, když vyhrávají. Jinak za to mohou ostatní. Podle nich tedy. Kutuzov do toho vůbec nechtěl a celou poradu prospal. No to ten jejich cár Alexandr se chtěl vlísknout. Mimochodem, viděl jsem ho zblízka jako slečinka, pane. Pane poručíku, mě nezbývá, než vám poděkovat za váš zasvěcený výklad. To mi potěšením, slečno, pane. Teď se dostáváme do sálu zvaného Rubensův. Pokud byste, přátelé, chtěli složit své dívce poklonu a řekli jí, slečno, vy byste mohla stát Rubensovi modelem, je možné, že pokud je to dívka umění znalá, už ji nikdy nespatříte, protože, jak vidíte na zdejších obrazech, Rubens si jako modely vybíral většinou dívky poněkud korpulentnější. Nicméně myslím, že je to příznivé prostředí pro následující historický rychlotest, kterému se budeme věnovat hned teď. Takže, pane Stanislave, je na vás první otázka.
Nejstarší osídlení u nás připomíná nález téměř 40 tisíc let staré stanice paleolitických lovců poblíž Slavkova. Znali tehdy již pohřbívání mrtvých? Ano. Ano, jsem rád, že jste nepohřbil svůj první stříbrný. Znali. Tento zvyk svědčící o rozvoji duchovního života byl znám již před touto dobou u člověka neandertalského. Takže, Františku, z prvního století před Kristem pocházejí pozůstatky prvních opevněných středisek na našem území. Jak se tato primitivní, leč na svou dobu vysoce kulturní městská forma nazývá? Oppidum. Oppidum. Je to samozřejmě Oppidum. Najdeme je například ve Stradonicích, v Závisti u Prahy a další. Ivane, jmenujte nejznámější keltský kmen, který žil na našem území, jehož existence byla doložena římskými písemnými zprávami a jehož jméno je pro nás velmi významné. Je to kmen bojů, který pojmenoval i Bohemy jako Čechy. Všecko víte. Je to tak. Je to tak? Dominiku, na Slavkovsku byly objeveny četné hroby různých neslovanských etnik, datované od 2000 let před Kristem až do období stěhování národů. Povíte nám, kdy toto stěhování národů proběhlo? Takže stěhování národů proběhlo zhruba tak od 4. do 6. století po Kristu. Bylo to v tom rozmezí od 5. do 6. století, vy jste se trefil do tohoto rozmezí, takže myslím, že je to v pořádku. Tak, Jitko, poslední otázka tohoto půlkola. Někdy kolem roku 884 odjel jistý český kníže na Moravu společně s Chotí, aby se tam nechali pokřtít. Po svém návratu založil pak první křesťanské kostely v Čechách. Jak se tento osvícený panovník a jeho žena jmenovali? Byl to kníže Bořivoj se svojí manželkou Ludmilou. Já jsem si to myslel. Měla jste tak klidný výraz po položení otázky, že jsem si hned myslel, že to víte. Nejvýznamnějším majitelem zámku byl kníže Václav Antonín Kounic, kancléř za vlády 4 rakouských panovníků. Když vám řeknu, že začínal kariéru za vlády ženy, tak jistě ty ostatní panovníky s přehledem vyjmenujete. No tak... Marie Terezie. Ano. František I. Já s vámi, pane Stanislave, v tomto nemůžu souhlasit. Byla to sice Marie Terezie, to ano, ale pak to byl Josef II., Leopold II. A František II. Tak, Františku, v posledních letech bylo prokázáno, že slavkovský rodák Zachariáš Solín byl tiskařem významného spisu, jehož vznik se datuje někdy mezi léty 1579 a 1594. Když ještě dodám, že tento historický dokument se stal na dlouhou dobu normou literární češtiny, tak nám jistě řeknete jeho jméno. Byla to Bible Kralická. Ano, byla to Bible Kralická, šestidílný komentovaný překlad biblického textu do češtiny. Výtečně. Takže, Ivane, Václav Antonín Kounic spravoval po jistou dobu císařovně Marii Terezii takzvané rakouské Nizozemí. Bylo to na území dnešní Belgie, Holandska anebo Itálie. Já bych zkusil tu Itálii. Bohužel, byla to ta Belgie. Dominiku, hrabě, no to se to krásně sešlo, hrabě Dominik Ondřej, vzdělaný a zcestovalý vyslanec císařského dvora, zamýšlel ve Slavkově založit největší středoevropskou manufakturu na výrobu pláten. Do jaké doby byste datovali vznik prvních manufaktur v českých zemích? Konec 17. století. Ano, naprosto správně, naprosto správně. A poslední otázka tohoto rychlotestu. Hrabě Václav Kounic, jeden z posledních Kouniců, byl přítelem jednoho známého českého skladatele, se kterým strávili mnoho společných chvil na statku ve Vysoké. Kdo to byl a jaký byl jejich příbuzenský vztah? Byl to Antonín Dvořák, skladatel Antonín Dvořák a vzal si za manželku sestru.
Václava Antonína Koubíka. Byl to tedy, abychom tak řekli, jeho lidově, švágr, jeho švára. Ano, švára. Já myslím, že jste se v rychlotestu přímo vyznamenali. Kláru poprosím o výsledky. Po prvním soutěžním kole vypadá bodový stav takto. Pan Stanislav získal 2 stříbrné, pan František 3 stříbrné, pan Ivan 2 stříbrné, pan Dominik 3 stříbrné a slečna Jitka také 3 stříbrné. Teď se dostáváme do velmi zajímavého prostředí, je to takzvaný historický sál, kde se setkal Napoleon s poraženým Františkem a bylo tu podepsáno příměří. A možná, jestli budeme mít štěstí, tak nás i malý kaprál, jak mu vojáci říkali, přijme. Já mám trému, Marku, myslíte, že spustí francouzsky? Nebojte se, v Anežce mluvíme všichni zásadně česky i slavní cizinci. Bonjour, mes amis. Ha? Pojďte dál, jste očekáváni. Císař jen vyřídí nutné rozkaz. Myslíte, že nás jeho veličenstvo přijme, pane Konstáne? Myslím, že ano. Císař je, řekl bych, velmi vlídně naladěn. Považte, takové vítězství zrovna v první den výročí korunovace. Ano. No, slyšel jsem, že to bylo velké Napoleonovo vítězství. Ostatně, Kláro, tak mě napadá, víte vy vůbec, kdy se ta slavná Slavkovská bitva odehrála? Dám vám dokonce 3 možnosti, abyste věděl, Marku. Tak buď to bylo 11. friméru 14. roku, nebo 20. listopadu, anebo 2. prosince na svatou Bibianu. No a já to diplomaticky přehraji na naše soutěžící. Klára vám zopakuje 3 letopočty. Tak tedy 11. friméru 14. roku, nebo 20. listopadu, anebo 2. prosince na svatou Bibianu. A vaším úkolem je, to je trošku brzo, Jitko, vybrat z těchto letopočtů ten, který je správný. Hlásit se můžete teď. Vidím, že byl velký zájem a nejrychlejší byl pan Stanislav. Takže, co si myslíte? Bylo to samozřejmě 2. prosince 1805. To sice samozřejmě bylo, ale můžu vám říct, že i kdybyste byl vybral jakékoliv z těch ostatních dat, nespletl byste se. Je to taková cena za odvahu, protože to první datum je podle francouzského porevolučního kalendáře a to druhé podle ruského kalendáře. Ale pardon, myslím, že přichází císař, panstvo. Pánové, budeme vyznamenávat. Jsem velmi, opakuji, velmi spokojen. Bitva byla dobojována a dozajista vstoupí do dějin válečnictví. A to je snad důvod k radosti, pánové, nebo ne? Vive l'Empereur! Vive l'Empereur! Vive l'Empereur! Ticho! Slyšíte tu ozvěnu, pánové? Rovných 10 vteřin, pánové. A víte proč? Kníže Kounic, mimochodem velký diplomat, si nechal tuto aulu postavit tak, aby se nic z jeho rozhovorů nevyneslo ven. No, povídejte si něco. No, prosím, povídejte si. Opravdu? Opravdu? Funguje to? Ale vás, milí Legrane, jsem slyšel velmi dobře! Přejdeme však k důležitějším věcem. Rozhodl jsem se takto. Vdovám těch, kteří padli u Slavkova od generálů po prostého vojína, bude vyplácena příslušná penze doživotní. Dále děti francouzských generálů, důstojníků a vojínů, kteří padli u Slavkova, přijímáme za vlastní. Budou vychovávány a vydržovány na naše náklady. Kromě svého jména a příjmení mají právo nazývat se Napoleon. Pánové, až kdokoliv z vás doma ve Francii řekne, byl jsem u Slavkova, zvolají: Ejhle hrdina! Vive l'Empereur! Vive l'Empereur! Vive l'Empereur! Vive l'Empereur!
Pojďte rychle za mnou, myslím, že je vhodná chvíle. Omluvte náš nepořádek, panstvo, to víte, polní ležení. No, na polní ležení to tu máte velmi komfortní, pane Konstáne. Ostatně, když máme tuhle příležitost, mohu se vás zeptat na několik intimních detailů z života vašeho pána? Tedy, abychom si správně rozuměli, intimním životem se dřív rozumělo všechno, co se nedělalo veřejně, nejen to, na co teď myslíte. Proč byste nemohl? Tedy, můj pán, chcete to od rána? No, to bych rád. Tak tedy, když císař vstane, vypije šálek čaje nebo nálev z pomerančových květů. A ten je na co? Na žaludek. Má potíže. Potom jeho veličenstvu upravím vlasy a oholím jej. Následuje koupel s množstvím horké vody. Císař má málo libůstek, ale horkou koupel musí mít několikrát denně. Třu jeho tělo drsným kartáčem a pak natírám kolínskou vodou. Mimochodem, víte, kolik lahviček kolínské spotřebuje císař za měsíc? No, 2? 60, pane. 60. Samozřejmě vždy čisté, jemné prádlo označené N s korunkou. Při koupeli si císař nechává číst denní tisk. Někdy ovšem nevidím na noviny skrz páru, pane. Ano, tomu my říkáme dnes zamlžené informace. Ano. Pak si císař čistí zuby párátkem z leštěného zimostrázového dřeva, na to dvakrát kartáčkem, nejdříve pastou, pak lehce korálovým práškem. Vyplachuje si směsí brandy s vodou a nakonec si oškrábe jazyk želvovinovým nebo stříbrným škrabátkem. Musíte víc malinko. A dál? Dál. V 8 hodin odchází do kabinetu, tedy pokud nejsme v poli, že? Aha, a co snídaně? Snídaně v 10. Aha, tak pozdě. A oběd? Po vyřízení státních záležitostí. No, slyšel jsem, že císař prý jídlu moc nedá. Tak to jste slyšel dobře. Představte si, on sní všechno za pár minut a je po všem. Jeho bratr se dokonce napřed nají doma. A kdybyste teprve viděl oblečení. Konstáne, ty darebáku, co to tady vyprávíš o svém císaři, co? Ale ne, veličenstvo, jen jsme se chtěli dozvědět co nejvíce o vaší osobě. Tedy pro dějiny. A vy jste mi byli ohlášení, že? Tak co vám tady ten darebák napovídal? Když dovolíte, právě jsme hovořili o garderobě. Ano, dovolil jsem si připomenout vaši příslovečnou skromnost v oblékání, sire. Na rozdíl od vašich skvěle uniformovaných maršálů, tedy vypadáte třeba... Každý nemůže chodit skromně oblečen, že mám jiné starosti. A propo, pane, co podle vás řeknou dějiny mé strategii? No, mohu vám říct, veličenstvo, že ještě po létech budou vaši strategii a taktiku obdivovat a studovat odborníci. No, doufám, že příští generace vzpomenou také našeho mírového úsilí, nejen naší 40. bitvy. Například Code Civil, občanský zákoník, který uzákonňuje základní práva jednotlivce, že? A víte, že by vám byly vděčné i všechny hospodyňky, veličenstvo, kdyby tušili, že na váš popud byl v roce 1804 vynalezen pařížským průmyslníkem Appert patent, jak zavařovat potraviny do skla, tedy první konzervy. Ano, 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 máte pravdu, tenkrát tuším dostal za ten vynález 12 tisíc. Potřebovali jsme tehdy potraviny sebou do pole. Ano, a díky vaší blokádě Anglie se nám rozvinulo ještě jedno potravinářské odvětví. A to bude otázka pro vás, milí soutěžící. Jestli pak víte, které potraviny se toto odvětví týkalo, hlásit se můžete teď. Vidím, že tentokrát byl nejrychlejší Dominik. Tak Dominiku? Jednalo se o cukr, pěstovaný z cukrové řepy. Máte absolutní pravdu, protože kvůli blokádě nebylo možno dovážet třtinový cukr ze zámoří. A nebo ten recept vašeho kuchaře, kuře a la marengo, ten je velmi slavný. To bylo v té chatrči v lese Výsosti. Váš kuchař tam tenkrát našel pouze hubené kuře, 2 rajčata, 4 bažantí vajíčka a velké množství pampeliškového listí, ale bylo to velice vynikající, delicie. Pamatuji se, ano, to je velice šikovný kuchař, velice šikovný.
Ovšem tady u Slavkova má obyvatelstvo mnohem tučnější drůbež. A kdybyste viděl, jak si naši vojáci pochvalují zdejší kočky. Škoda, že se jejich zásoby valem tenčí. Myslíte děvčata? Ne, ty čtyřnohé. Já se ovšem spokojím s málem. Jo, to náš pan ministr. Který? Talleyrand. Talleyrand. To je, pánové, to je nejmrsnější vidlička Evropy. Ale promiňte, musím se věnovat svým povinnostem. Kdy jsme naposledy psali císařovně? Včera, jasnosti. Do Mnichova. Dobrá, bien. Omlouvám se. S Bohem, přátelé. Jdeme psát. Rustáne! Promiňte, jak vidíte, musím jít psát. Po císařovi nepřečte nikdo ani řádku. Au revoir, panstvo, au revoir. No, jdou psát Josefině, ovšem my víme, že toto manželství vydrželo už pouhých 5 let. Císař toužil po potomkovi a tak vyměnil šarmantní Josefínu de Beauharnais za hloupou Marii Luizu, dceru rakouského císaře Františka. Boha, Josefína. A byla ta Marie Luisa alespoň hodná? No, jenom do té doby, než začal prohrávat, pak už ji nikdy nespatřil. Ostatně, jestli pak víte, kdo dal tento velmi důležitý sňatek dohromady? Hlásit se můžete teď. Tentokrát byl nejrychlejší pan Stanislav, tak co myslíte? Já myslím, že to byl kníže Metternich. Máte svatou pravdu. Byl to opravdu můj oblíbenec s nejdelším jménem, které jsem se kdy musel naučit. Metternich, Winneburg, Ochsenhausen, Clemens, Wenzel, Nepomuk, Lothar, kníže a vévoda Sportelli. Ve druhém soutěžním kole získal pan Stanislav 2 stříbrné a pan Dominik 1 stříbrný. Skutečně se obdivuji vašemu klidu, drahá neteři, před takovou významnou událostí. Drahá tetinko, bude svatba, no a co? Jednou to přece přijít muselo. To ale není obyčejná svatba, tohleto. Vzpomínám si, když se vdávala vaše matka princezna zu Oettingen, Oettingen und Oettingen Spielberg. Ta si ovšem brala vašeho otce, druhého knížete z Kamnitz Rydbergu. Komořího tajného radu. Znám pana otce docela dobře, tatínku. Nejvyššího dvorního maršálka a nositele řádu Zlatého rouna. A vy si máte vzít nějakého hraběte z vesnice Metternich u Koblence. Co by tomu řekl váš dědeček? Právě dědeček si to vždycky přál. Předpovídal mu velikou kariéru. A to je mi záhadou. Takový diplomat. Ovšem, sňatek Marie Antoinety s pozdějším Ludvíkem XVI. Byl jeho vrcholným činem a také se mu nepovedl, že ano. Jsou to právě 2 léta od té tragické události. Tatínko, myslím, že nejsme sami. Já se omlouvám, že rušíme. Doufám, že nejdeme příliš brzy. Paní hraběnko, komteso, Marek Eben s přáteli. Ale ne, vůbec ne. Hosté už se sjíždějí. Svatba bude pozítří. Pozítří? No ano, pozítří. Pozítří. A panstvo je zdaleka? Přijíždíme z Prahy, milostivá paní. Klára Kovaříková. Moc krásný sál, komteso. Toto je náš rodový sál. A toto je náš dědeček. Václav Antonín I, kníže z Kounic Rýdberg. Komtesa z Kovaříku, myslím, že jsou nějak zpřízněni s Kolovraty. Jistě se pamatuje na vašeho dědečka. Vždyť je to jen rok, co? Hodně jsem slyšela, počkejte. Státní kancléř Marie Terezie a dalších panovníků, který orientoval rakouské vztahy na Francii. Velký milovník umění, který zdokonalil Slavkovskou obrazárnu a knihovnu. Významný evropský příznivec vědy a umění. Bravo, milá přítelkyně. Víte toho o dědečkovi skutečně hodně. Všimněte si, jaký to byl švihák, jaké má červené podpatky a jakou měl sbírku paruk. O jeho obědech, které dával ve Vítni, se mluví až dodnes. Já opravdu musím říct, že to tu kníže zařídil s velkým vkusem. Ano,
Například tyto dřevěné vyřezávané stoly s bohatě zdobenými akanty a kartuší nejsou zcela bez půvabu, že ne? To jistě ne. A zároveň je to vynikající otázka, když dovolíte, komteso. Hned se zeptám našich soutěžících. Přátelé, kde na tomto stole najdeme akanty a kde najdeme kartuš? Hlásit se můžete teď. Tak nejrychlejší byl pan Stanislav. Pane Stanislave, kolik vsázíte? Je to sázkové kolo. Jeden stříbrný. Jeden při zdi, ano. A co myslíte? Asi by to bylo lepší ukázat z té přední strany. No tak. Tohle to myslíte, že jsou akanty, ano? A kartuš? Deska. Kartuš, deska. Pane Stanislave, já s vámi bohužel nemohu souhlasit. Pokud jde o ty akanty, to byste se skoro trefil. To jsou tyto listy bodlákovité rostliny, které vlastně pokračují i tady. Ty najdeme už na korinských hlavicích. Ale kartuš je taková vypouklá plocha v ornamentálním poli, býval na ní erb nebo letopočet, takže v tomto směru bohužel je to minus jeden stříbrný. Tak a teď, drazí přátelé, dovolte, abych vás pozvala k malému občerstvení. Jistě musíte být unaveni po takové dlouhé cestě. Prosím, co je nového v pražských salonech, drahá Kláro? Dovolte, abych vám tak říkala. Já jsem Eleonora. Nic moc, milá komteso. Což abychom následovali, komtesu, paní Hraběnko? Ernestina zu Oettingen, Oettingen und Oettingen Spielberg. Tak prosím, a toto je naše zlatá komnata. Naši předkové, pradědeček a další, jsou to zajímavé kousky, že? Zastupují vlastně tři styly. Pozdní renesanci nebo počáteční baroko, vrcholné baroko a konečně rokoko. Vy kladete všechny otázky za mě, děkuji vám, komteso. Přátelé, kde v této části místnosti najdeme ty tři reprezentanty různých stylů? Za prvé renesanci, baroko a rokoko. Hlásit se můžete teď. Kolik vsázíte, Jitko? Dva stříbrné. Dva, tak dobře. Renesanci podle mě zastupují ty dva obrazy. Jsou to ty květinové obrazy, ano. Říká se jim, myslím, grotesky. Pak baroko, to bude ten stůl. Ano. A rokoko? K čemu se přikloníte? Zrcadlo. Jako žena jste se naprosto správně rozhodla pro zrcadlo. Zachránilo vám to dva stříbrné, protože to zrcadlo je v typickém rokokovém rámu právě s tou velkou rokají nahoře. Prosím, tak teď pojďte dál. A tohle je snad naše nejcennější souprava. Je to práce truhlářského mistra Ludvíka 14. Je celá z ebenu, se zlaceným bronzem a s červenou želvovinou. To je ale materiál, ten eben, co? Jak do toho může někdo řezat? A co pak je tohle? No, pravděpodobně nějaké jídelní misky. Ale tetínko, to je přece práce našich slavkovských toufarů. A propos toufaři. Přátelé, to je dobrá otázka pro vás. Kdo z vás si troufne říct? Kdo to byli toufaři a jak se jim jinak česky říkalo? Hlásit se můžete teď. Jitko, vypadá to, že jste spěchala zbytečně. Nebyl velký zájem, kromě vás. Tak kolik vsázíte? Jeden stříbrný. Toufaři byli podle mě výrobci keramiky, habánské keramiky, takže se jim jinak říkalo habáni. A pochází to, myslím, že byl nějací protestanti a že to pochází od německého Haben, jako míti, že měli společný majetek. Oni žili ve společných domech. No, ano, ale to je, vaše odpověď je vyčerpávající a zcela správná. Opravdu prosuli touto keramikou, je to taková odrůda fajánce a to slovo toufaři, to vlastně pochází od německého slova Wiedetauf, novokřtěnci, protože oni bývali pokřtěni až v pozdějším věku. Samozřejmě právem vám jeden stříbrný náleží. No, ale my máme u nás v Oettingen také krásnou faján. Ale tetínko, oni také dělali krásné věci. Ano, já se nepřu, ale pane sebe. Pokud budete mít cestu, musíte mě navštívit u nás v
Ettingen, Ettingen. Já to určitě neopomenu učinit, paní hraběnko. Mm-hmm. Milosti přijel další panstvo. Budeme se muset rozloučit. Johan, dones panstvu něco k občerstvení. Sbohem. Sbohem, přátelé. Sbohem, dráha. Sbohem, komteso. A vy, Marku, nezapomeňte navštívit Ettingen, Ettingen. Ano. A Ettingen Spielberg. A vy to zhodnoťte. Zatímco panu Stanislavovi se v sáskovém kole tolik nedařilo, neboť ztratil jeden stříbrný, slečna Jitka prokázala hluboké znalosti a vybojovala si 3 stříbrné. Zatím ještě není o ničem rozhodnuto. Vše vyřeší až finálová disciplína. Osobnost představuje Marek. Na své otázky máte 2,5 minuty. Ptejte se. Jste šlechtického původu? Ne. Žil jste v minulém století? Ne. Zemřel jste po roce 1620? Ano. Jste kulturní představitel? Kulturní představitel? No nebo... Ne. Muž kultury. Jste vědec? Ano. Bádal jste v oboru přírodních věd? Ano. Jste jezuita? Jezuita? Neřekl bych. Zabýval jste se názvoslovím? Názvoslovím? Ne. Zabýval jste se dědičností? Dědičností? Taky ne. Přeložil jste herbář? Ne. Nevynalezl jste něco, co souviselo s vodou? S vodou? No. To je dost... No, souvislost by tu byla, ale vzdálená. Jste stavitel mostů? Mostů ne. Jste stavitel lodí? Ani lodí ne. Rybníků? Ani rybníků. Přátelé, čas na uhodnutí osobnosti vypršel. Je tu chvíle na první nápovědu. Jak bych vám tak pomohl? No, třeba takhle. Musím říct, že nové myšlenky se někdy prosazují velice těžce. Jitka se hlásí. Jste Prokop Diviš? Ať do mě hrombací, je to tak. Jitko, gratuluji vám. Děkuji. Dovršila jste své vítězné tažení a o zbývající výsledky poprosím Kláru. Ve finálním kole získala slečna Jitka 3 stříbrné a stala se tak absolutní vítězkou naší soutěže. Máme za sebou druhou Slavkovskou bitvu. Zatímco Napoleon zvítězil, ale nechal za sebou potoky krve, Jitka zvítězila a nechala za sebou pouze své znalosti. Budiš jí čest a sláva. Chtěla bych poděkovat celému štábu, protože se nám to moc a moc líbilo. A budeme se loučit, přátelé. Začali jsme bitvou, pojďme skončit trošku lépe. Třeba tak, jak by to mohlo vypadat, podle našich představ. Tak na to myslete, až budete začínat nějakou šarvátku a zkuste to jinak. A jak například? No, třeba takhle. Mějte se hezky. Naschledanou. Jo, Kláro, vzhledem k tomu, že jsme skončili dřív, rád bych vám ukázal, jak altánek. Tak.